našlápl patu, udělal to mám kamínky, nejde. Jo, toho lásce bojím si tam dobře. Jo, no. Ale ty nevíš, co to dělal. Jo. Já jsem se totiž díval na Feriho, jak mám udělat správně vedle, jo. Jo, já jsem taky to zůstal. Kam ten skok do toho hodinka rozmyslel. To si myslel, že to je nějaký kino. Tak tam máme paradní číslo. Je strašně nízko, vole. A ty vole, nebudu skakat vysoko, aby si popůl do domu. Radši dopadnu na ptáka, vole. Jo, tak to musím dostat.